Dobrý den, vítejte u videonávodu, kde si ukážeme, jak v programu Pohoda vytvářet automaticky faktury. Protože však program Pohoda tuto funkci neumí, musíme si pomoci aplikací mPohoda, která to zvládne. Tuto funkci nalezneme pouze ve verzi Pro. Verzi Pro nabízíme zdarma k síťové verzi programu Pohoda, anebo ji lze zakoupit i samostatně. Pojďme si teda ukázat, jakým způsobem to nastavíme od samotného začátku. Nejdříve si ukážeme, jak účetní jednotku z programu Pohoda přeneseme do mPohody. V horní části rozklikneme nastavení a globální nastavení. Po levé straně dole rozklikneme sekci mPohoda, kde zatrhneme povolit komunikaci a vyplníme naše přihlašovací údaje. Přihlašovací údaje získáme registrací na webu mpohoda.cz. Pokud jsme tedy zatím registraci neprovedli, musíme jít na webové stránky mPohody a registraci si tedy vytvořit. Doplníme přihlašovací údaje a stiskneme tlačítko Test připojení. Po stisknutí na tlačítko Test připojení se zobrazí okno, že komunikace se serverem proběhla úspěšně, ale že firma na mPohodě zatím neexistuje. No a jestli si ji přejeme vytvořit. Zvolíme, že ano a pokračujeme dále průvodcem. Zobrazí se tedy průvodce nastavením propojení s aplikací mPohoda, kterého projdeme a dokončíme. Po přenesení firmy na web mPohody průvodce dokončíme, můžeme zavřít nápovědu, no a podíváme se na webové stránky mpohoda.cz, jestli se nám tam firma úspěšně přenesla a budeme dále pokračovat. Momentálně se nacházíme na webu www.mpohoda.cz, kam jsme se přihlásili, no a můžeme si všimnout, že se nám firma úspěšně přenesla. Než se pustíme do samotného nastavení automatické fakturace, musíme ještě zkontrolovat další dvě nastavení. V první řadě musíme ověřit naše předplatné. Jelikož je tato funkce pouze ve verzi Pro, musíme tedy používat bezlimitní verzi Pro. To můžeme ověřit v agendě předplatné. Dále je potřeba vytvořit šablonu číselné řady. Aby se mohly vytvářet doklady automaticky, je potřeba vytvořit šablonu číselných řad, aby tedy mohlo docházet k číslování dokladů. To můžeme udělat v agendě číselné řady. Nyní se pustíme do samotného nastavení automatické fakturace. V horní části rozklikneme doklady a šablony. Zde ikonou plus začneme vytvářet šablonu pro automatickou fakturaci. Naší šablonu si nějak pojmenujeme a pokračujeme dále ve formuláři. Vybereme si domácí, případně cizí měnu, dále formu úhrady, bankovní účet, početní splatnosti a také po pravé straně můžeme přidávat odběratele. Vybereme si odběratele, pro které chceme faktury vytvářet. A ti se nám začnou přidávat do dolní části na záložku odběratele, kde případně můžeme další odběratele přidat. Pokud rozklikneme podrobnosti, můžeme v případě cizí měny zadávat kurz nebo použít denní kurz, dále vyplnit například středisko nebo činnost a také si můžeme vybrat, že faktury budou v režimu přenesené daňové povinnosti. Níže poté můžeme přidávat položky. Buď to můžeme přidávat textové položky, anebo můžeme touto ikonou přidávat položky z ceníku. Přidáme položky a nyní se zaměříme na záložku plánování fakturace. Na této záložce zapneme opakovanou fakturaci a nastavíme si frekvenci opakování. V tomto případě můžeme nechat datum zahájení dnešní datum a zvolíme si, že dojde k opakování každý den. Termín ukončení můžeme nastavit na neomezeně nebo k určitému datu či počtu opakování. A dále po pravé straně vidíme datum a stav příštího zpracování. Zatím tedy vidíme, že je stav nezahájeno. Můžeme si zde zapnout i odesílání e-mailem. Budeme tedy odběratelům odesílat fakturu buď to česky nebo anglicky. Zde pouze upozorním, že aby tedy úspěšně došlo k odeslání dokladu danému odběrateli, musí mít odběratel u sebe zadanou e-mailovou adresu.
Také si můžeme zapnout, že nám jako vystaviteli šablony budeme odesílat buď to souhrn, anebo samotný vystavený doklad. Pokud máme tedy nastavení hotové, vše uložíme ikonou po pravé straně nahoře. Po chvíli můžeme rozkliknout naší vytvořenou šablonu a v dolní části zkontrolovat záložku plánování fakturace, kde si můžeme všimnout, že stav se nám nyní změnil na dokončeno a že následující zpracování bude zítra. Dále zde přibyla nová záložka historie automatické úlohy, která slouží jako přehled výsledku automatické fakturace. A další nová záložka doklady, kde se můžeme podívat, že zde máme nově vytvořené 3 faktury pro naše 3 odběratele. Samozřejmě můžeme i faktury zkontrolovat přímo v agendě faktury. No a nyní se vrátíme do programu Pohoda, kam tyto faktury přeneseme. Pro přenesení dokladu do programu Pohoda zvolíme vlevo nahoře volbu soubor, datová komunikace a mPohoda. Tlačítkem Další spustíme synchronizaci dat, kterou následně dokončíme a zkontrolujeme v agendě vydané faktury, jestli se nám tam doklady přenesly. Pro zjednodušení si můžeme přidat sloupce Zdroj dokladu nebo mPohoda. Pokud klikneme na sloupeček Zdroj dokladu, použijeme dynamickou záložku Import mPohoda a vyfiltrujeme si doklady, které byly importovány z aplikace mPohoda. V tomto případě tedy vidíme naše 3 vytvořené faktury a přenesly se v pořádku. Pokud bychom chtěli tuto synchronizaci ještě více zjednodušit, můžeme si připravit a do plánovače úloh systému Windows zařadit například takovýto BAT soubor, díky kterému bude tedy synchronizace plně automatická. V BAT souboru se nachází cesta k samotnému exe souboru k programu Pohoda. Dále spouštíme pohodu s parametrem mPohoda. Dále do uvozovek uvádíme přihlašovací jméno a heslo do programu Pohoda. No a v poslední řadě přímo název účetní jednotky, tedy toho daného databázového souboru. Tímto způsobem můžeme tedy vytváření faktur v programu Pohoda plně automatizovat.